můžete bránit, že nemá tyto přední čelist. Většina pilotů to ale využívá, tedy využívá tu otevrání. Jenom kdybyste chtěli vědět a odhadnout tu cenu, tak si vypněte, kolik stojí taková pluba. Podotýkám bez nás cyklů, už těch konkrétních barevných specificky pro vedení 100 až 120 001, bez těch samotných nástřiků a návalek. Já jsem se snažil vypítit kolik 150 000, které dostal. A to je ta levnější varianta. Tak už mám informaci, kolik stojí Vojta. No, takže v podstatě za 5 000, když ten vyjde Vojtu, tak se je radši vyhnout. Ale to oni musí vědět dopředu, ovšem stane se. Závodíme, tak to musí být. Vidíme, že Roštíček budeme mít opravdu plný, takže se máte na to těšit. Těch díky Zedvenové jako vždycky pořád končovala se a Mariana Junda, tak bohužel zhledem k tomu, že kdybu ty stroje vypověděli službu. Tady je úplně správný, tak se dočkáme a věříme, že se dočkáme. Minimálně to bude tak. Oh, yeah.
category this weekend finished Mr. Erko Abrams from Estonia. On the second place in the F500 category, Finnish Mr. Robert Hens from Slovakia! And the winner of the F500 category this weekend is Mr. Marcin Zielinski from Poland! Ladies and gentlemen, in the honor of the winner, we will now hear the national anthem of Poland. Category. These guys love to do some risky things, as you can see it right now, but congratulations, guys.